školu v přírodě odjíždí v naší republice každoročně na 100 000 dětí. Jenom z Prahy jich je letos 60 000. Ale to jsou jen čísla. Jak pak to asi vidí ti malí školáci? Když jsme odjížděli na školu v přírodě, tak pršelo, že bych nejradši zůstal doma. Jenže už jsem měl zbalené kufry a nedalo se nic dělat. Kufr mi vybrali ten největší, co máme, a pořád jsem se musel chodit dívat, co a kam mi máma ukládá. Stejně jsem to hned zapomněl. Tak ahoj všichni tady doma. Cesta byla hrozná, tak spocený autobus jsem ještě neviděl. Bylo tam teplo a ospale a usnout se nedalo. Pěkně to začíná. Ale pak najednou bylo jablonné v poděštědí a slunce svítilo a já jsem si poprvé pomyslel, že to může být docela fajn. Rovnou z autobusu nás vyhnali na jídlo. Tak takhle bych si to představoval naší školní družinu. Nebo doma táta by mě mohl takhle obsluhovat. To vám to pak klouže do krku. Skoro samo. A představte si, že holky už měly starost, že tady stlousnou. Tak tady bydlíme. První, co nás po obědě čekalo, bylo vybalování. Holkám to nedělá problémy, spíš to vypadá, že je to dokonce baví. Pro nás kluky se ukázal jako nejúčinnější systém hromada. No prosím, oni si to ještě navzájem předvádějí. Já nevím, proč jsme si toho museli brát tolik sebou. Když máma doma povléká postel, jde jí to snadno. Ale tady nám dali asi větší knoflík než dírky. A na polštáře nám zase asi dali menší povlaky. Začala nám tu taky škola. A vůbec ne v přírodě. Ale musím potvrdit, že tu na nás byla soudružka učitelka hodnější. Asi aby rodičové nepadli do mdlob, až se vrátíme domů a oni otevřou notýsek se známkama. Taky jsme hned povinně napsali domů. Já jsem psal dědovi, protože s ním chodím na fotbal. Napsal jsem, že cesta byla hrozná, a pak jsem mu hlavně napsal, aby mi on napsal co nejdřív, jak jsme hráli s Kyprem, a často, aby mi psal, jak hraje Bohemka. To se na škole v přírodě totiž nedozvíte. Tak přišla opravdová škola v přírodě.
a bylo to víc v přírodě než škola. Opakovali jsme to, jak jen bylo trochu hezky. Je toho spousta, co se dá při vyučování pozorovat. Mravenci vám pochodují přes knihu, mrky staví na obloze hrady a brouci se schovávají v trávě. A hlavně pak vstanete a hned máte kam utíkat. A co se tu dá hrát a bez přestávky? Jeden, dva, tři. A jak vidí školu v přírodě pedagog? Odpovídá třídní učitelka Eva Holá. Myslím, že třítýdenní pobyt na škole v přírodě splnil svůj účel. Každý den byl využitý k pobytu dětí ve zdravém prostředí, a to za každého počasí. Tělesná zdatnost byla rozvíjena kratšími a delšími vycházkami do okolí a vhodnými dětskými hrami a sportovními soutěžemi a podobně. No a děti se formou soutěže učili také samostatnosti v péči o osobní čistotu i o pořádek v osobních věcech na pokojích. Přínosem si myslím, že bylo rovněž utváření takového kolektivního cítění dětí, ať v řešení osobních vzájemných takových drobných konfliktů, tak v navazování nových přátelství mezi dětmi. A myslím, že to posilovalo také odpovědnost jedince za kolektiv. Myšičko, myš, pojď tě mě blíž. Pozorku, nebraně sníš. Večer v přírodě přichází dřív. To už tam tak chodí. A jsou s ním spojené určité povinnosti, kterým se přikládá nevím proč taková důležitost. Nevím taky, proč zrovna nás soudružka učitelka pamětí tak kontrolovala a holky jenom zběžně. Je teda fakt, že holky strávějí mytím hrozně času. Ráno se to stejně nepozná a musí se mít znovu. Ale jsi dostala dneska. Ani se nestej. Ty, co jsem já dostala, já jsem dneska dostala jedničku z tískýho jazyka. Ty. Já taky. Někdy večer padne na člověka takový pocit, že by byl radši teď zas chvíli doma. Až se mě doma zeptají, jaký to bylo, řeknu. Hrozně rychle to uteklo. Asi proto, že to bylo fajn. První velký výlet bez rodičů je pro děti po všech stránkách prospěšný. A proto naše společnost vydává na pobyt dětí v přírodě nemalé prostředky. Konkrétně rodiče zaplatili za třínedělní pobyt těchto školáků 110 korun. A po této třídě sem přijede jiná, koloběh školy v přírodě bude pokračovat.